Ahoj, já vás zdravím tady na ty a vítám se tady ty dnešní nový série a tahle série se jmenuje YouTube vtipy, takže budu říkat vtipy, jestli se vám tohle bude líbit, nezapomeňte dát like a nebo subscribe. Takže jdu na první vtip. Přijde Pepíček k paní učitelce a povídá: Soudružko, učitelko, já bych si s váma chtěl zasouložit. Paní učitelka mu dá facko a povídá: tam máš za tu soudružku a teď pojď ty čipero. Tak doufám, že jste se pobavili, já docela jo, když jsem to poprvé slyšel, teď už jako docela ne. A jdem na druhý vtip, ten je takový krátký. Ptá se učitelka Pepíčka: kde leží Troja? Pepíček odpoví: mezi 2 a 4. Takže tohle je takové dobré a jestli byste chtěli jako víc těch vtipů za sebou, protože to je takový krátký, teď nahrávám minutu a 7 vteřin a to bych vám ještě řekl, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like anebo odběr, moc mě to potěší a mějte se, ahoj.